Rodiče mě vzali s sebou na další nekonečný nákup a to jsem si dneska chtěla hrát s Laurou. Ale páni, tady to vypadá zábavněji než v nějakém supermarketu. Tatínka hned zaujal velký výběr infrasaun. Říkal, že saunování je prý zdravé. Venku bylo možné se zblízka prohlédnout a vyzkoušet všechno, co nás napadlo. Nemohli jsme se rozhodnout, kam se podíváme dřív. Bylo tu spousta výřivek i bazénů, ve kterých jsme s tatínkem hned museli ověřit, jestli už je vhodná voda na koupání. Vyzkoušela jsem i skluzavku a houpačku. Oběma by to moc slušelo u nás na zahradě. Uvnitř nám pak pan prodavač poradil, na co ještě nemáme zapomenout i jak se o bazén starat. Už se těším, kolik legrace se s ním užijeme. Myslím, že i Lauře a jejím rodičům by se tady líbilo.